Dobrý večer, milí televizní diváci. Ať už si užíváte léto někde na chalupě, anebo se těšíte k moři, výhra ve Sportce by se určitě hodila. Vítám vás u pravidelného pátečního losování, ve kterém dalších pět z vás vyhraje v rámci milionové bouře 1 milion. Dařilo se vám i ve středu, a to díky naší šanci. Sázející, který si vsadil v Praze, vyhrál přes 1 300 000 korun. A určitě se vám bude líbit i pohled na náš dnešní super jackpot, ve kterém je už 102 milionů 100 tisíc korun. Přeji vám hodně štěstí. Mít štěstí na své straně je potřeba vždy. Jsme uprostřed měsíce, je 15. července a v prvním tahu losujeme následující čísla. 31. 38, 49, 19, další 3, 44 a dodatkovým číslem je 8. Pokud zatím nepadla vaše čísla, přeji, ať to vyjde ve druhém tahu. Na každé losování i na to dnešní dohlíží notář, který je přítomen ve studiu. A čekáme na výherní čísla. Bude jich 6 plus 1 dodatkové. 49. 19. 30. 37. 23. 33 a dodatkovým číslem druhého tahu je 5. Už nám jen zbývá vylosovat šestičíslí šance. A dnešní kombinace je 988 032. Pro dnešek máme odlosováno a už zbývá zjistit, jak velkou radost vám uděláme díky výhrám. V prvním tahu nejvyšší částka přes 340 tisíc. Ve druhém tahu někdo vyhrává přes 28 tisíc korun. A pokud si napříště vsadíte plný tiket i se šancí, hrajete o super jackpot rovných 107 milionů korun. Přeji vám krásný večer a budu se těšit. Na viděnou.